Sedět, jo? Vypadá to pěkně. Ne. Skvělý, tak jo. Vítejte u 8. dílu podcastu Mezi čtyřmi stěnami. Dnes se potkáváme s psychiatrem a psychoterapeutem, panem doktorem Miroslavem Novotným. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, jak už jsem řekla v úvodu, vy jste jednak psychiatr, zároveň psychoterapeut a navíc odborník na adiktologii. Zapomněla jsem na něco? Myslím, že ne. Já bych možná poprosila na úvod. Věřím, že většina našich posluchačů tyhle pojmy zná a dovede se v nich orientovat, ale přesto. Mohl byste vyjasnit, jaký je vlastně rozdíl mezi psychiatrem, psychoterapeutem a adiktologem? Protože vím, že řada lidí v tom má vlastně trošku zmatek a neví, za kým si přijít, pro jakou pomoc. Jedná se vlastně o 3 samostatné profese, kdy jako psychiatrie je obor, který je vlastně lékařský obor, to znamená, že ho vykonávat může pouze absolvent lékařské fakulty, tedy jakoby medicíny. A psychiatrie je zaměřená hlavně na řešení nějakých stavů, které už překračují nějakou hranici zvládání pro člověka. Je často spojená s nasazováním léků, podpůrné medikace, zaobírá se takovými jakoby už závažnějšími duševními chorobami, jako je třeba poruchy nálady, úzkostné stavy, které není možné zvládat nefarmakologickými prostředky. V rámci oboru psychiatrie existuje ještě nadstavbový odbor léčba návykových nemocí, která se specializuje úžeji na problematiku všech obtíží, které jsou spojeny s užíváním návykových látek. Tak to je obor jako psychiatrie a léčba návykových nemocí, teda lékařský. Pak je obor psychoterapie. To je vlastně obor, který může vykonávat absolvent jako medicíny, nějakých humanitních oborů nebo psycholog, který si ke svému vzdělání navíc získá tzv. Psychoterapeutické vzdělání, nejčastěji tím, že podstoupí některý z psychoterapeutických výcviků, který je buď akreditovaný pro používání ve zdravotnictví, anebo ne. A psychoterapeut většinou pracuje s různými oblastmi duševního zdraví, které ale neřeší farmakologicky, ale pouze psychoterapeuticky, to znamená rozhovorem, nějakými technikami, které se třeba věnují práci s tělem, nebo do toho spadá třeba i krizová intervence a všechny různé jiné poradenské služby, které podpoří člověka třeba v tom, když má problémy s partnerskými vztahy, s úzkostnými stavy a se širokým spektrem jako jiných obtíží. Adiktolog je absolvent adiktologie, což je obor, který se studuje v rámci lékařské fakulty, ale nejedná se o jakoby lékařský obor. Adiktolog vlastně je specialista, který se může věnovat péči o lidi, kteří mají problémy s užíváním návykových látek v různých fázích vývoje. Naším hlavním tématem, o kterém si budeme dnes povídat, je agresivní chování z pohledu psychiatra. Já bych začala od začátku, to znamená od dětství. Jak je to vlastně s vrozenou agresí? Jaký podíl mají na naši agresivitu geny a jaký vliv má prostředí? Myslím, že je to velké téma obecně v psychiatrii a v otázce dědičnosti duševních chorob, jaký vliv má vlastně genetika a jaký vliv má prostředí. A myslím, že u většiny oblastí, které se týkají duševního zdraví, neexistuje jednoznačná odpověď, jestli je něco vrozeného nebo získaného. Často se mluví o dědičnosti, ale zatím se skrývá nejenom vlastně tak vlastní genetická výbava, ale i vlastně všechny okolnosti, které se týkají jako prenatálního vývoje, časného postnatálního vývoje, dětství a podobných záležitostí. To znamená, že často je vnímáno v rodinách, třeba
i agresivní chování, násilí, návykové nemoci, duševní poruchy. Ale je otázkou, co se to vlastně v těch rodinách dědí a kdy vlastně vzniká ten vzorec chování, který potom ve výsledku může vést třeba k agresivitě. Takže si myslím, že jako na to nedokážu jednoznačně odpovědět, jakože něco, co je vrozeného a co není vrozeného. Spíše jde o kombinaci, stejně jako u všech jako jiných duševních chorob, pokud to nejsou jakoby ty specifické choroby, kde ta dědičnost je prokázaná jakoby jednoznačně, ale těch je minimum, tak většinou se jedná o kombinaci nějakého rodinného prostředí, perinatálních vlivů a jako té dědičné informace. Pojďme tedy k těm psychiatrickým onemocněním a jejich souvislostí s agresivními projevy. Pro jaké diagnózy agresivní chování typické? Možná tam existuje více rovin. Jsou takové možná někdy až jako předsudečné představy o tom, s kterým onemocněním je agresivita spojená. Často se dává do souvislosti s onemocněním schizofrenie nebo problematice závislostí, ale je to spíš takové jako zkratkovité přirovnání. Agresivita nebo násilné chování nebo třeba neklid psychomotorický nebo zvýšená dráždivost se často objevuje v chvíli, kdy ten člověk má nějaké akutní potíže, které není schopen sám zvládat. Někdy se cítí pod tlakem, nebo v nějaké náročné životní situaci. A pak vlastně jako to násilné chování nebo to agresivní chování je pouze důsledkem té situace. A nerad bych jako paušalizoval to, že s určitým duševním onemocněním je spojena agresivita. Může se vyskytnout i u zdravého člověka, pokud bude pod velkým tlakem. Samozřejmě pokud je někdo citlivější, zranitelnější, tak ty reakce můžou být častější. Obecně to, co jako problematické je, tak je vždycky popisováno, že vždycky zhoršení jako stavu, které potom může vést i k nějakým agresivním reakcím, je spojeno s užíváním návykových látek. To je jako prokázáno jednoznačně. U jiných chorob i vlastně ta kombinace s návykovými látkami může zhoršovat tu situaci, ale jinde vždycky závisí na tom, jakým způsobem je zvládnutá třeba ta akutní krize, která se u někoho objeví. Dalo by se teda říct, že pokud pacient trpí nějakým psychiatrickým onemocněním a vlastně přistupuje k tomu nějak zodpovědně, léčí se, bere medikaci, která je mu předepsaná, v případě, že pociťuje třeba zhoršení toho stavu, tak vyhledá i hned lékaře, psychiatra. Takže by se vlastně ty agresivní projevy neměly objevit? Ano, přesně takhle. Pokud jako někdo má nějaké psychické potíže, je v kontaktu, anebo i není v kontaktu, tak existují služby, které může využít v rámci nějakého akutního zhoršení, jako jsou třeba krizová centra, jako jsou linky důvěry, kde může jakoby reagovat telefonicky, jako je komunikace s ošetřujícím lékařem a podobně. Ne vždycky ta služba je dostupná, ale třeba krizová centra jsou vlastně dostupná 24/7 jako během celého roku. A určitě to může být jako první důležitý krok pro jako zvládání nějakých akutních stavů. Takže souhlasím s tím, že i právě onemocnění, které jsou někdy tak jako demonizovány, jako je třeba schizofrenie, bipolární porucha, anebo i vlastně ty závislosti, že jsou spojované často jako s násilím, tak pokud jako člověk je edukovaný, má nějaký krizový plány připravené, rodina je jakoby edukovaná v rámci toho, jak se chovat, jak rozpoznat ty časné příznaky, třeba nějaké recidivy onemocnění, tak samozřejmě potom celý ten průběh může být jako mnohem hladší a
přijatelnější pro všechny, protože samozřejmě ty vyhrocené situace nikdo nerad řeší, ani jakoby, třeba policie, ani pracovníci na akutních příjmech, psychiatrii, ani rodina. Jo? Že vlastně vždycky je cílem to, aby se našlo nějaké smírnější řešení a bylo možné se domluvit. Aby k tomu vyhrocení nedošlo. Jste zmínil rodinu, na to bych se ráda zeptala. Přesto se může stát, že vlastně někdo třeba tu medikaci nebere, nebo nějak mylně se domnívá, že už vlastně ten jeho stav se zlepšil natolik, aby nemusel být v kontaktu s těmi odborníky. A může se stát, že prostě nějak to agresivní chování se objeví, i když bylo třeba už dlouho vlastně nějak potlačeno. Jak by měla reagovat ať už rodina nebo blízcí, pokud vlastně jako vnímají u toho člověka to zhoršení, pokud se ho třeba začnou bát nebo vidí, že může ohrožovat okolí? Já bych možná udělal ještě krok nazpátek a mluvil o jakoby preventivních opatřeních. To znamená, že když už se začnou objevovat nějaké znaky toho, že člověk je třeba rozjíždivější, že vyhledává více konflikty, že se objevují nějaké nebezpečné situace, tak to už často je, řekněme, jako situace náročná, která se může jako obtížně zvládat, je tam někdy potřeba nějaká pomoc nějakých profesionálů. Ale ty preventivní opatření, o kterých jsem chtěl mluvit, jsou spojené hlavně jako s informovaností o nějakém duševním onemocnění, o tom jako včas přemýšlet, že podobné situace můžou nastat. Mít domluvené dopředu i vlastně s tím klientem, co vlastně, jaké kroky je možné podnikat. Protože samozřejmě to zhoršení stavu jako nikdo jako nedělá na schvál. Je to jako způsob řešení, který jako každý vnímá jako ten nejlepší možný. I ten pacient nebo klient. A někdy opravdu potřebuje pomoc a podporu a je potřeba mít dopředu domluveno, co vlastně v určitých situacích dělat. A proto jako určitě doporučuji, aby jako rodina se co nejvíce zajímala o tom, jak dané onemocnění probíhá, jakou má prognózu, jaké mohou být jako obtíže a problémy, jestli se objevují relapsy, jaké jsou ty časné příznaky. Jeden z těch, jako ty časné příznaky někdy bývají nespecifické. Člověk je trošku podrážděnější, unavenější, objeví se poruchy spánku, může se objevit jako zhoršená nálada, nebo nějaké třeba absence v práci, nebo najednou takový jako zvláštní jako chování nebo zvláštní reakce. A to jsou často ty příznaky, které jsou jako dobře zvládnutelné ještě v rámci ambulantní spolupráce, třeba s terapeutem nebo s psychiatrem, které, když se bohužel potom jakoby nereflektují a zhoršují se, tak potom už to může vést k tomu, že je potřeba nějaká krátkodobá hospitalizace. Je to potřeba řešit už nějak více razantněji. A to samozřejmě potom může vzbuzovat i ty nepříjemné reakce. Dobrá, a kdybychom teda teď zase se vrátili zpátky, vy jste řekl, že uděláte krok zpět, tak teď uděláme krok vpřed. Ano. A vrátíme se k té situaci, která by teda eventuálně mohla nastat a ta situace už by mohla být přece jenom nebezpečná. Ať už přímo pro toho pacienta nebo klienta nebo pro okolí. Ano. Já myslím, že jako velmi důležitý pravidlo, který se opakuje na všech různých seminářích a kurzech první pomoci a zvládání agresivního jednání, je to, že člověk má hlavně dbát o svoje bezpečí. To znamená nevystavovat se situacím, které mohou být potenciálně rizikové. A to myslím, že je nejdůležitější krok, jako vyhodnotit, jestli ta situace je opravdu jako závažná, jestli už tam dochází k něčemu, co může ohrožovat bezpečí, ať už toho konkrétního pacienta, anebo bezpečí rodiny. A často
je v literatuře popisováno, že vlastně nejčastější obětí násilí jsou rodinní příslušníci anebo zdravotníci. To jsou jako ty dvě kategorie, které jako jsou nejvíc v ohrožení. A tam samozřejmě to vlastní bezpečí je nejdůležitější. A pokud tam je jakákoliv pochybnost o tom, že by tam mohlo dojít třeba k nějakým krokům, které by mohly dojít k sebepoškození nebo k nějakým jako suicidálním tendencím, anebo naopak k napadení, tak je dobré vždycky volat buď rychlou záchrannou službu, policii a nebýt na to sám a určitě jakoby to včas řešit. Existují vlastně v rámci psychiatrie a reformy psychiatrické péče v současnosti centra duševního zdraví, které je možné taky využít v rámci konzultace a řešení takhle náročných situací. Oni často mají i mobilní týmy, které jsou schopni jakoby vyjet do té situace a komunikovat s tím člověkem, který třeba s rodinou komunikovat nechce a kde vlastně může vznikat riziko nějakého agresivního chování, ať už vůči sobě, teda ten klient, že by se obracel proti sobě, anebo vůči okolí. Tak kdybych to měla trošku shrnout, tak rozumím tomu dobře tak, že když už je úplně zlé, tak je potřeba volat nějakou službu, která je i hned dostupná, a to jsou ta krizová centra, případně se poradit na non-stop lince důvěry, a nebo volat sanitku, policii. Ano, přesně tak. Tam jsou hlavně profesionálové, kteří mají zkušenosti se zvládáním těchto stavů a dokáží možná lépe poradit a vyhodnotit, jestli ta situace je opravdu jako nebezpečná, anebo jestli je možné ještě podniknout jiné kroky. A vlastně jako v rámci té prevence, v rámci spolupráce s ošetřujícím lékařem je dobré navázat tady kontakt i s tím například Centrem duševního zdraví, což je vlastně organizace, na kterou by ten klient nebo pacient byl navázán dlouhodobě, nějak s ní spolupracoval a mohl by vlastně pomoct i třeba zachytit nějaký blížící se relaps. Ano, určitě ano. Jako netýká se to všech jakoby diagnóz nebo všech jako duševních problémů, ale myslím si, že pokud někdo jako prošel zkušeností s duševním onemocněním, tak by měl mít nějaký plán do léčování. Tak to je jakoby třeba terminologie, která se hodně používá v závislosti, že to, že člověk absolvuje léčbu, začne abstinovat, neznamená to, že najednou bude fungovat a všechno bude v pořádku. Naopak často po dokončení léčby a po začátku fungování zase v běžném životě se ty příznaky mohou zhoršit a může se objevit jako velká nejistota. A tam je potřeba jako velká podpora i pro rodinu, ale i pro toho konkrétního člověka. A to se netýká jenom závislostí, ale týká se to i jako všech ostatních duševních chorob. To znamená, že je dobré mít nějakého odborníka, terapeuta, který, anebo třeba i být členem nějaké své pomocné organizace, jako jsou třeba u závislých anonymní alkoholici, anebo jiné své pomocné organizace, které člověku pomohou v těch prvních týdnech nebo měsících fungování v běžném životě, třeba i z léky, a k tomu, aby vlastně nedocházelo k propadům nebo ke kolísání stavu. Teď bych se zastavila ještě u té podpory toho pacienta s psychiatrickým onemocněním. Vy, jak už jsem řekla, nejste jenom psychiatr, ale jste i psychoterapeut. A právě na psychoterapii bych se ráda zeptala, protože my jsme především psychoterapeutické centrum, projekt Stop násilí nabízí psychoterapii v různých formách. Je vhodné jako vždycky a ve všech fázích doplnit tu odbornou lékařskou péči o psychoterapeutickou podporu, anebo je to vhodný vlastně jenom a taky možný jenom v některých vlastně situacích u některých klientů, kteří trpí psychiatrickým onemocněním? Z pohledu mého jako odborníka je to vhodné vždy. Já myslím, že kombinace psychiatrie a psychoterapie je vždycky efektivnější, než jít jenom jedním směrem. Je na druhou stranu je v pořádku, pokud někdo jako nechce
jako stačí mu, že užívá léky, které fungují a nechce nějak jakoby hlouběji rozebírat nebo jako chodit ještě někam jakoby jinam, tak je v pořádku to respektovat, ale myslím si, že ta jako kombinace může přinést hodně pozitivního. Ale tady samozřejmě narážíme na limity jako psychoterapeutické péče hlavně, ono i psychiatrické, protože získání termín k psychiatrovi je někdy náročné a získat termín psychoterapeutovi, který by byl na pojišťovnu, to je téměř nadlidský výkon, že často ty služby jsou placené a samozřejmě ne každý si může dovolit si platit za psychoterapii. Takže v tom vnímám jakoby to omezení, že často by i klienti rádi využívali psychoterapeutických služeb, ale je to pro ně nedostupné. Tam jako skvělé, že potom existují třeba organizace, které jako tu buď dotovanou psychoterapii, anebo psychoterapii v rámci různých jako dotací a grantů poskytují. Ještě mi napadá, co vlastně projevy agrese vůči sobě, takzvaná autoagrese. Setkáváte se i s takovým druhem agrese ve své praxi? Ano. A v čem je to specifický? A jak se stane, že jeden člověk projevuje tu agresi spíš směrem ven a další vlastně směrem k sobě? Myslím si, že vlastně jako lidé jsme velmi jako rozmanití, tak to základní jako rozdělení na introvertní a extrovertní způsob reagování můžeme vlastně vnímat i to, jak člověk pracuje s agresivitou. Na druhou stranu, jeden z příznaků depresivního onemocnění je to, že vlastně člověk se může sebe poškozovat až do takové fáze, že se pokusí o sebevraždu. Takže to je vlastně potom jako součástí jako onemocnění, jako toho, že člověk tu agresivitu a ty nezvládnuté konflikty obrací proti sobě. Na druhou stranu i sebepoškozování, ne tak závažné, jako je sebevražedné chování, je často způsobem, jak ventilovat nějakou vnitřní tenzi, napětí, úzkostných stavů, u nějakých jako dekompenzací, třeba nějakých osobnostních problémů, kde vlastně jako tím hlavním pocitem může být pocit jako vnitřní prázdnoty, apatie a vlastně ta bolest, která to sebepoškozování přináší, může být vlastně jediným jako zdrojem něčeho, nějaké živosti nebo něčeho podobného. A nebo to může ulevovat člověku od toho, aby ta tenze odezněla. Ale samozřejmě je to způsob jako zvládání úzkostných stavů, který je velmi rizikový, protože samozřejmě to přináší různé jako komplikace. Takže nejspíš ta pravidla, o kterých jsme mluvili, platí stejně pro lidi, kteří tu agresi obrací proti sobě, určitě. Jako pro ty, Často kteří i to sebepoškozování může být jeden z těch jako prvních velmi jako varovných příznaků, že dochází ke zhoršování psychického stavu a že třeba bude potřeba i nějaká odborná pomoc anebo konzultace třeba dříve než nebo úprava medikace. Jo? Je to vlastně něco, čemu by měla být věnována pozornost. Nemělo by to být bráno jenom jako, že to se děje a když člověk, nebo když ten klient slíbí, že už to dít nebude, tak to brát jako takto na lehkou váhu. Mělo by to vždycky jako být jako vnímáno jako důležitý příznak, který je závažný. Pojďme teď k tomu tématu návykové látky a agrese. Chtěla bych se zeptat, jaké látky vlastně agresi podněcují a jestli jsou naopak některé, které ji spíš mají tendenci tlumit. A rozumím tomu, že to asi může být u každého trochu jinak. Ano, přemýšlím teď. Tak samozřejmě agresivitu podněcují všechny látky, které aktivizují. To znamená, že dodávají energii, snižují zábrany a můžou snižovat frustrační toleranci. To znamená, že člověk se jednodušeji naštve
ale samozřejmě na každého může ta návyková látka působit jako jinak. To znamená, že v České republice, pokud mluvíme, tak největším nebezpečím je samozřejmě alkohol, protože to je návyková látka číslo 1, která je zneužívaná nadměrně napříč všemi generacemi a populacemi a za ní v užívání alkoholu je nejvíce případů násilí, které je nějakým způsobem dokumentováno. A pak samozřejmě z těch aktivačních látek jsou to potom jako veškerá stimulancia, jako je třeba pervitin, amfetaminy nebo jiné věci. A možná bych ještě zmínil to, že třeba návykové látky, které jsou více jako tlumivé, jako jsou třeba opioidy, tak v rámci odvykacího stavu, to znamená, pokud ten člověk nemá k dispozici tu návykovou látku, tak můžou způsobit jako velmi náročné stavy a velmi silné bažení a ty lidé jsou potom často schopni udělat jakoby cokoliv pro to, aby tu návykovou látku získali. To znamená, že můžou nejenom třeba krást a dělat nějaké nelegální činnosti, ale i třeba provést nějaké loupežné přepadení nebo něco podobného. Takže jednoznačně bezpečnou látku nebo látku, která jakoby měla vést k většímu uklidnění, bych nechtěl jmenovat, protože bych nechtěl v té kategorii návykových látek vytvářet něco, co vlastně by z těch návykových látek dělalo něco, že něco je méně závažné a něco je závažnější. Myslím si, že každá návyková látka, která je užita jako nevhodným způsobem v nadměrném množství, tak může vyvolat jako velmi závažný stav, který může být nejenom jako život ohrožující, ale i případně nebezpečný, buď pro toho konkrétního člověka, nebo pro jeho okolí. Ještě mi napadá, protože jste odborník na závislosti a nejenom na ty látkové závislosti, třeba takový fenomén poslední doby, a to je hraní počítačových her, může také zvýšit agresivitu. A setkáváte se s tím někdy ve své praxi? No, mě spíš, když jsme mluvili o těch nelátkových závislostech, napadlo spíše jako gamblerství a sázení, které si myslím, že potom v rámci nějakých jako bilančních jako věcí, když potom jako člověk má velké dluhy a je v náročné situaci, tak potom může vést k tomu obracení násilí vůči sobě, že se tam často objevují bilanční sebevraždy. A je to taky jedna z věcí, která je určitě doporučovaná u lidí, kteří mají jako závažnou dluhovou problematiku, aby vyhledali nějakou podporu, případně nějakou podpůrnou farmakoterapii nebo psychoterapii. Problematika počítačových her a násilí, které je spojené jako v těch počítačových hrách, nepovažuji se úplně za odborníka a na tady tohle téma nemám na to asi jednoznačnou odpověď. Samozřejmě jako ten čas, který jako děti dospívající tráví u počítače, je někdy enormní. Ale že by tam byla taková jako přímá souvislost s tím, že když někdo hraje počítačové hry, že je potom agresivnější. Já osobně jsem se s tím nesetkal, ale jsou i práce, které to popisují. Ale nemám na to jednoznačný názor. Samozřejmě bych jako spíš doporučoval, aby děti se věnovali nějakým činnostem sportovním a měli to třeba jako doplněk ty počítačové hry a nebylo to dominantní v jejich životě. My jsme mluvili jednak o agresi spojené s psychiatrickými nemocemi, teď jsme se dotkli té souvislosti se zneužíváním návykových látek. Já o vás vím, že vy jste pracoval jako lékař a taky vedoucí lékař v psychiatrické nemocnici Bohnice na pavilonu duálních diagnóz, kde se vlastně tyhle dvě problematiky potkávají. Můžu poprosit, jestli byste nejdřív vysvětlil, co to vlastně znamená duální diagnóza? Duální diagnóza je situace, kdy se u jednoho člověka objevují zároveň jako duševní porucha závažná s problematikou užívání návykových látek. To znamená, že to
někdy je obtížný, někdy mluvíme o komorbiditě, jako v tom, že třeba u některých duševních poruch komorbidně se objevují třeba nadužívání návykových látek. Dříve se předpokládalo, že u některých chorob duševních, pokud dojde k zaléčení té toho primárního onemocnění, tak odezní i to jako druhé. V současné době se spíš, nebo byly různé přístupy, že se nejdřív mělo léčit jako jedno a potom až druhé. V současné době se více přistupuje k té problematice jakoby komplexně. To znamená tak, aby bylo jedno pracoviště nebo jeden odborník, který by byl schopen léčit obě věci zároveň, protože se nedá úplně jako oddělovat jedno nebo druhé. Takže je to vlastně přítomnost závažného, ale i méně závažného duševního onemocnění s užívání návykových látek. Je to třeba, abych dal třeba příklad, problematika závislosti na alkoholu a zároveň přítomnost úzkostných stavů nebo depresivních stavů, nebo nadužívání kanabinoidů nebo pervitinu s nějakým psychotickým onemocněním typu schizofrenie, schizoafektivní porucha, kde zároveň ta návyková látka zhoršuje průběh toho duševního onemocnění a je tam potřeba vlastně pracovat na obou těch rovinách zároveň. Je to náročné z hlediska personálního, protože vlastně ne každý psychiatr má znalosti v oblasti návykových nemocí, nebo on znalosti má, ale někdy má obtíže, jak správně přistupovat k lidem, kteří mají i závislostní problematiku. A naopak zase adiktologové nemají úplně jako zkušenosti s léčbou těch závažných duševních chorob. Takže tady v tom je vždycky jako velmi důležité mít nějaký tým, který je schopen pracovat ve spolupráci, aby ten klient dostal jako širší nabídku služeb, než třeba jenom klasickou psychiatrickou nebo klasickou adiktologickou. A dá se říct, co bývá na začátku, jestli spíš ta závislost nebo spíš ta psychiatrická nemoc? No, to je něco podobného jako u té vrozenosti a získanosti, jestli bylo dřív slepice nebo vejce. Ne, nejde to říct. Jako, často ne. Často opravdu se může objevovat takové jako třeba chování, které už od dětství nebo i v dospívání bylo jako zvláštní, že ten člověk byl v něčem zvláštní, dostal se k návykovým nemocem, začal třeba kouřit marihuanu nebo užívat pervitin a časem prodělal třeba toxickou psychózu, která se potom mohla jako rozvinout až do nějakého druhu schizofrenie. Ale nedá se říct, co vlastně... Samozřejmě ta návyková látka je velmi silným rizikovým faktorem, ale vždycky zůstává otázkou, pokud by se ten člověk k té návykové látce nedostal, jestli by to onemocnění se rozvíjelo stejným způsobem, a to často už nejsme schopni zjistit. Právě proto už vlastně pracujeme s tím, kdy ten člověk přichází a vyhledává odbornou pomoc, ale v tu chvíli už vlastně tam běží oba dva ty procesy, takže nejde vlastně říct, jestli byl nejdřív první nebo druhý. Ale samozřejmě tady vlastně bych jenom zmínil v tom, že jako čím dříve člověk ve svém vývoji se dostane do kontaktu s návykovými látkami, tím je větší riziko toho, že se objeví jakékoliv komplikace, ať už to je duševní onemocnění, závislost nebo vztahové problémy, cokoliv jiného. Jo? Že to, co jako v Čechách se často bagatelizuje, což je teda hlavně alkohol, že problém nemusí být to, že jako člověk začne v 15 se dostane do kontaktu s marihuanou, ale často je mnohem závažnější to, že třeba ve 13, ve 14 nebo i v těch 15 často už pravidelně začne užívat alkohol. Což rodiče často jako vnímají, že to je něco, co je bezproblémové a banální. Ale zatím se může potom skrývat to, že ve 20, ve 30 najednou se objeví jako závažnější duševní problémy. Tady máte vlastně s kombinací
těchto dvou problémů zkušenost, jak z doby vašeho působení v psychiatrické nemocnici, tak i teď předpokládám, že nějak kloubíte vlastně ta dvě témata ve vaší vlastní ambulanci. Je to tak? Ano, tak já jsem vlastně ambulanci otvíral v loňském roce a mým cílem bylo to, kromě toho, že ten pacient dostane přepsané léky, aby měl možnost i s někým mluvit. Protože jsem často dostával informace, protože jsem většinu svého profesního života strávil v rámci hospitalizačních léčeb, tak jsem dostával informace, že vlastně psychiatrická péče často vypadá tak, že jako člověk přijde, za 5 minut dostane recept a odejde a termín dostane za 2 nebo za 3 měsíce. A mně to vlastně vždycky přišlo hrozně škoda, protože si myslím, že v té ambulantní péči je to gro, kdy vlastně ten člověk jako zůstává v tom svém prostředí. Není potom, to zhoršení stavu nevede k tomu, aby byl hospitalizovaný. A v tom jsem vlastně jako chtěl vytvořit něco a kombinovat možná to, že kromě předepisování léků funguje i, nebo je strašně důležitý to, že toho člověka někdo vyslechne, že jako může mluvit o některých jako věcech a že často to vlastně otevření toho problému, třeba ve formě jako v rámci třeba i skupinové terapie nebo individuální terapie, může být vlastně stejně důležité jako nasazení nějakého druhu medikace. Protože samozřejmě ty důvody, které vedly člověka k tomu, že se zhoršil jeho psychický stav, nejčastěji je chronický stres a jako žádná medikace ten chronický stres neodstraní, ale je potřeba dělat i nějaké jiné změny a to je často jako velmi náročné a je potřeba v tom nějaká pomoc nějakého odborníka nebo průvodce spíš, než někoho, kdo bude říkat, co má ten člověk dělat, ale spíš by měl provázet nějakým procesem. Takže u vás ve vaší ambulanci pacient může dostat tohle všechno. Vlastně v jednom balíčku. Jak jsem říkal, ty limitace jsou ohledně jako plateb, protože pojišťovny samozřejmě a to vzdělávání, které je v rámci psychoterapie, je jako hodně jako komplikovaná oblast a někdy mě až překvapuje, že se v současné době ty podmínky víc jako zpřísňují a omezují se vlastně jako lidi, kteří by mohli vykonávat psychoterapii. Stěžuje se vlastně ten jako přístup, protože potom se samozřejmě sníží ta dostupnost. Takže se z psychoterapie pravděpodobně stane jako vysoce jako odborný prostředek a já jsem jako vždycky vnímal, že je spíš potřeba tu psychoterapii naopak nabízet co nejširší skupině lidí, ale je to někdy jako náročný jako z financí, jako z finančního hlediska. Samozřejmě pokud bych si představoval jako tu ideální práci, tak by to byla ta jako týmová práce, kde je psychiatr, psychoterapeut a je možné kombinovat ty věci jako volně. Určitě nějaký druh spoluúčasti je důležitý, protože si myslím, že se zase všechno nabízí zdarma, tak to může přinášet takovou tu jako bagatelizaci. Nicméně samozřejmě ne každý si může dovolit ty ceny, které jako jsou běžné teď aktuálně v rámci psychoterapie. Ale to zase asi je věc, která se týká spíš těch různých jako, nebo oborů nebo ministerstva zdravotnictví, jakým způsobem přistupuje k téhle problematice. Ale ano, snažím se, aby jako ten člověk, který sem přijde, buď jako dostal psychiatrickou péči i s možností jako mluvit o těch věcech a určitě podporuji v tom, aby buď využívali, anebo jako v mém zařízení, anebo někde jinde i psychoterapeutickou péči. To byl psychiatr a psychoterapeut pan doktor Miroslav Novotný. Já vám moc děkuji za rozhovor. Děkuji. A vás bych, milí posluchači, ráda pozvala k poslechu nejen tohoto, ale i dalších dílů našich podcastů Mezi 4 stěnami. Můžete je najít na podcastových platformách, na YouTube a spolu s dalšími informacemi o nás také na našich webových stránkách www.nasilivevztazích.cz. Naslyšenou.